Slovenský rapper Suvereno přijal na základní školu Elišky Přemyslovny ve Starém Lískovci. Žákům přednesl svoji přednášku a ti mu na oplátku předvedli předem připravené taneční vystoupení na jeho písničku. Všichni si akci náramně užili. Pocit z dnešní akce je fantastický. Znova se mi zopakovalo také déjà vu, že má to smysl pro mě to dělat. A děcka jsou perfektné. Aktivné, interaktivné. Dokonce sa mi zase podarilo je zapojiť do talentovej soutěže. Takže ukázali aj svoje nejaké skryté schopnosti, dovednosti. A zase ten důkaz toho, že treba pracovať s tými najmenšími. Dneska to bol základná škola druhý stupeň. Jazdím aj na stredné školy, ale je prostě potreba začať od podlahy, od najmenších. A v tomto trendu budeme aj pokračovať naďalej a chcem to zase niekam posunúť. Čiže každou jednou školou formujem, naberám skúsenosti a pre mňa je pointa, aby som sa čo najviac približil k srdci a k mysli tých decek, aby fakt som sa na ne naladil a dostal som sa do takého nejakého jedného kruhu s nima a společne to mohli potom pozvednúť nahoru.